To se mi moc nelíbí, takhle vyset. Mně taky ne. Visíme, nám se to nelíbí. Se postřeji nechce. Hala. Ne. O, dobře, no. Nechceš berličky, ne? Až v autě si to. Já jsem OK. To je dobře. To nejde víc. To je pro 4 lidi nebo pro 6? Můžu možná. Co 6, myslíš si? Myslím si. Nikde to nepíšu, teda. Majo tamhle nosnost, ale 6. 6. Doplmaje, to je stejná firma, jako dělala na tom špičáku, myslím, tam je to taky. Díky.